si to blokuje. Ale to je jedno. No dobrá. No, já ne. Určitě ne. A... Takže ty jsi nenaváděl někoho? Já Takže to určitě byl ne. někdo? Ale všichni z Outteamu, co jsem řekl, tak nikomu. Ale maximálně reklamy vaše Instagramy, Facebooky, YouTube a teda, ale nikomu na server, jako nikomu nelez na server a dělat reklamy. Jo, tak to jsem nedělal. Můžu se zeptat dál, je tady až v admin týmu u vás, nebo ne? Už ne. A Už jakože ne. hraje u vás, nebo jak? Jo, hraje. Dobrá, pak... máš někoho na mém Discordu, aby ti přeposílal nějaké zprávy a podobně? Ne. Ale když si to tak vezmu, mě to ty zprávy z Vortexu, mě to je jedno. Hej, to... Dobro, a skripty děláš ty nebo někdo jiný? Já sám, všechno si dělám sám. A můžeš na rovinu mě říct, jakožto tadyhle, když proti Ano. sobě nic nemáme, No. opisoval jsi skripty z našeho serveru a přidával na svůj? Ne, vzal jsem si základní basic servery, který najdeš normálně na internetu. Takže jsi nějak nekopíroval náš server. Ne, ale já mám dost tady změněných věcí. Ale jsou tady stejné skripty, jako je na Vortexu, protože ty skripty jako jsou stejný, no. Ale jako mám tady dost svých upravených věcí. Dobrá, takže když narazím třeba na poslední update, který tam máš psaný, který je shodou náhodou, fakt úplně shodou náhodou, stejný jako poslední náš update, tak... Vypnuté automatické přesedávání. Že to je čistou náhodou úplně jako, že skoro stejný Jo, jo, jako je to. náš update, no. Včera jsem to udělal. No včera. Tu licenci mám delší dobu už. Včera mě kamoš. Nebo my jsme byli na Discordu od PDček, víš co? A týpce jako jestli tam dám to, aby to přesedávalo. No a já řekl, OK, pošli mi skript, tak mi ho poslal, já jsem ho tam nahrál a během 5 minut to bylo celý nastavený. Tak se to napsal jako update. Dobrá. A ohledně deší to si psal ty, ať jakože je u vás na Ne. serveru, nebo tady Mm-mm. až? No, nikdo. Ona sem přišla z ne, z Vortexu, z Extremu, náhodou. Hledali server, přišli se. Já dávno. Já jsem ji napsal. Takže tak. A viděl jsi ne, snad ten stream, který měla. A No. mám dojem, že i má na tom na YouTube stále. Jakože Ještě chceš se, jestli se ti to líbí, no ti to je celkem jedno. Jako Když jak tak mi to to tam. pošle, já mě to jedno. Jestli chceš, tak mi to můžeš poslat. Tak to je celkem na tobě, jako já ti nebudu nic posílat, když ti to je celkem jedno, že jenom streamovala na tom na YouTube, kde to nějakou tu PD akci, nebo já nevím, co to bylo, jak tam nějaký, nevím prostě, je mi to celkem jedno, ale každopádně, jestli máte tohle, to jakož to, nemáte to nějak s ní domluvený, nějak reklamou, ne? Ne. Formou reklamy. Mm-mm. Ale když jsem přišla náhodou, Daro ne. OK, mně to je jedno. Nic víc. Jediný co, tak Tadeáš, tak ten udělal dobrovolně reklamu na YouTube a streamuje chvilkama, ale tak to mi taky jedno, jestli to dělá nebo ne. Dobrá, můžu se zeptat, jestli jste nějak řešili ohledně toho Tadeáše, jak prostě, nevím jestli Tadeáš, prostě i někdo další. Lidi tam prostě spamují u mě na serveru, přijdou na server a prostě spamují, ať jdou na PvP World, no nějaký takový hovno. To nevím, ale hle, já to tady mám taky to stejný, jako že ať jdu na Vortex, takže jako... Psal to tam jediný ten Richard Boss.
S tím jsem si to vyřešil tak, že jsem mu dal ban na 2 hodiny u nás na serveru. OK, hele, jestli mi dohledáš jméno toho Třeba týpka, Tadeáš, který no. to spamoval. On to spamoval Tadeáš? On nedávno se je napojoval na server, no. OK, tak čeká se to dopsat. No, já znám jenom Tadeáše, pak ty nějaký RP niky, tak ty Nic už jsem víc? banoval, tak. Jo, a dobra, tak hele, stačí mi říct Nick, ten, kdo dělá reklamu na nás. A já ho zabanu u nás. Já s tím nemám problém. Já jako nechci, aby jsme dělali jako reklamu zbytečně to, že někdo půjde na server, jinačí udělá tam reklamu a tak. Takže já ho klidně zabanu. Mě to docela i vadí, jako. Co pak chtěl ten FD nebo co? FD? Nic. My tady zkoušíme to, my zkoušíme. U 64 slotů, víš. Já si nastavu. A opravu skript, takže tak. Přemýšlím, jestli mám ještě nějaký další dotaz, jelikož... Takže nevíš o nikom, kdo by byl na našem Discordu a přetahoval lidi k vám. O tom nevím, o ničem jako. No, pravidla si dělal ty taky, ne? Na Discordu nebo někdo jiný? Pravidla já, ale bral jsem si je z větších serverů, jako je třeba Core a Custom a upravoval. Že jsi se jakože bral z toho? O mě to je celkem jedno, že jo? Ale dejme tomu, inspiroval jsem se a přepsal jsem je tak nějak. Ale Jakože jako, od hele, Koru a podobně, ne? od Koru a Jo. od Customu, ale upřímně od tebe jsem si vzal vykrádačky banky a vykrádačky zlatnictví. Protože to dávalo nějak smysl. Okay. Jestli chce něco ten FD, tak klidně ať sem jde, jelikož už nemám čas na to. Pro mě to je všechno, kdyby mě něco napadlo, tak to. No, když tak napiš. Když tak můžeš napsat, že sem klidně může, jestli chce.
úplně totožný. Ale fakt úplně totožný, vole. Hoši. A pak žena kopírovala, vole. Halo? Jo, Co se... zdravím, ty jsi něco potřeboval se Zdravím, mnou, zdravím. nebo? No, v podstatě lep... Dobrý To, že... den. Počkej to tam. Počkej, jdi pryč. Počkej. Z Brdy, já jdu sám. Počkej... No. Už jsem si všiml, lebo já jsem na Fortexe hrával asi 4 měsíce dozadu, nikdy jsem na něho nedával. A jsem tam na Discorde. A jsem si všiml, že ty si tam písal, že... O ne. Že nějaký ľudia z našeho serveru robia reklamu, ale já bych se chcel oboznámit o tom, že u nás už má Já už asi, jsem tam říkal, no. že 20 lidí už má asi bán za reklamu, no. A podobně. Nevím. No prostě No, to je hej. už za, to už asi nevíme nějako stopnout, to už prostě komunita si robí. Já jsem No, nikdy nejdřív to nenapadnul začali s ale reklamou. lidi od vás, no, takže to je, To jak o to tom já pokračuje, nevím, tak. to mě vraveli, no, že No, Čína tak. něco začal. Ale že písal něco, to nevím. Ne, on akorát, co vím, tak přišel na server a porozdával peníze, to je jediný. A Albo pak něco, že akorát tam robil, co streamoval. nevím. No, začal to Číňanem, že prostě přišel na server a byl u nás v roomce na Discordu s dalšíma asi 10 lidma a prostě přestal hrát na Fortexu a řekl prostě, že jde na PvP World a jdu s ním, že si tam jde jen tak zahrát. Aha. No tak se Jo, potom tak s tím začalo, se no tak se... nepochlubil, no. No ale oni nešli, tak další den prostě spamoval do Twitteru a do na PvP World, že tohle je sračka. Tím to No. začalo, no. Pak tam naváděl asi další děti a ty se No, chytli a pak mě se... toto štve, lebo tu veľa ľudí chodí z, prostě z vašeho serveru kvůli tomu, že tam dostali ban. Ale keď tam dostali ban, tak ho asi dostanou aj tu. Protože nevím, že byste, podle mě, já si nemyslím, že byste dávali nějaké bany, které by nebyly oprávněné. No, u nás většinou se dávají bany za to, že porušuje jakože pravidla RP, což u No vás však to. RP se to nazývat Proto ma nedá, to no. sere. Já jsem to tu aj písal do chatu jednému Aubík se volal a on že však ale to se nemusí srať, však aspoň budeš mať čo takí ľudia. Keď dostali ban inde, tak dostanú aj tu. Neviem, no. Žabu myši vojny. Ne, ale kdokoliv, kdo by dělal reklamu jako na náš server, tak mi zjistí Steam Nick, jeho zabanou taky. Tak k tomu, že já bych to asi jako... Vy tam teda momentálně máte whitelist, nebo jak to máte vyřešeno? Jo, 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 jo. ok. Je tu whitelist, no lebo nikdy nedosiahneš komunitu dobrých hráčov, keď nebude whitelist. Vždycky porušujú Ale pravidla. spíš jako já to mám kvůli cheaterům, hackerům a tak. No dobrá. Máte ještě nějaké dotazy nebo jestli mám mít? Mně je celkem Já jedno, mám co žádné. uděláte se mnou tady na Klidně. Discordu. Já ho využívat nějak nebudu, takže. Ne, Víš, že my žádné. Nemáme důvod. No teda, až by důvod měl, já nevím, co máte v admin týmu. On už nie je v admin týme. Zade až už na, takže. Nic, každopádně, když tak gumiku ode mě pozdravu Deši, jelikož s ní jsem byl vždycky za dobře a Jo. to je ode mě všechno. Dobro. Klidně pak ještě ty kluky, já nevím, kdo tam byl, David, JZV a podobně. A No, oni u jakože. vás mají těžbu? U mě Jo, dostávali oni. ban za Kvůli tomu. skurvení ekonomiky u PDMka. Už jsem jim říkal, že jen klidně jsem schopen dát turban, ale nechtěj. No tak keď raz robia píčoviny, budú to robiť, že to aj tu robia, že bugujú drogy. To se stalo, No, no. kvůli tomu jsou už vykikovaný.
ale jako stačí se někdo ve spektru na ně budu bugovat, tak mají automaticky ban už. Takže no, to je jedno. Oni už o tom ví. Kdyby jsem byl zmrt, tak už mají ban 3 týdny dozadu. Něco, tak díky, a kdyby něco můžete klidně napsat, mě to je celkem jedno. Dobrý, no, no. Čau, čau. Dobrý, čau, čau. No, takže díky, že jste se koukali a sami vidíte, jaký to mají. Prej nekopírujou. Prej se inspirovali od jináčích serverů, od Coreu a podobně. Přitom to je na slovo stejný. Pak vám ještě ukážu tadyhle snímání okna a dáme. Cože? Na mostě vedle PDčka je tank. A za ním Mergl. Počkej, já ti rozpeknu to hovno. No, za ním jede modrý Mercedes. Jo, to si to užijou, protože oni mají prej zaerpený tank, protože oni mi už tak jen zpátky jezdili, že... Jej za ním a jej za ním. Zaerpený tank, slyšíte to v pohodě RP server? Nímáte šít, já se podívám, kdo to je. Mimochodem v tom tanku je majitel ten Gumix, se kterým jsem teďka mluvil. Ty vole, co to kurva? Už to začíná. Dobré. Dobrý, no, mě se střelili, já jsem byl ve vrtulníku. Se střelil vrtulník? Máš CK. Máš CK-čko? Tak já užiju. Jdeš jí, otoč se rychle. Od taky, než. Čiňan, ty byl zastřelený z vrtulníku a nedostal CK. Dostal? Ne. Tak už tak. Čiňan byl zastřelený z vrtulníku a taky nedostal CK. Tak se krejte do prdele. Já jsem vnitři, já jsem pohodl. Jsem dead. Co znamená MP bomby odpálený, vole? Nevím. Aby to schodnul prostě na listankem k PD stanici a zabijel tam úplně každýho random hráče a asi 10 lidí si tam stěžoval v tom chatu a psali tam, že to... Že si můžou... No, že prostě nějaká RP akce, vole. Gumiku, jestli tady tomu říkáš roleplay, tak prosím tě, jdeš si zjistit, co to roleplay je. Zarpit si taky píčoviny, vole. Další to tam všechno říkala. Jestli tohle to je, jak jsem tady říkal, že to je reklama na PvP, tak to potěž pán Bůh. Doufám, že tady to aspoň uvidí víc lidí, já to nechci natahovat, ale... Tady vidíte ten server, říkat to nebudu. Díky nám jste měli, no máte, to co máte teď. Vy stolik lidí na tom na Discordě. Jenom díky nám. Jestli prostě děláte reklamu u nás. Než abyste nám byli vděční za to, co... Za to díky tomu, že máte lidi na serveru, díky nám, díky mému serveru. Tak prostě, jenom k tady tomu videu je prostě mě líto těch lidí, kteří si tam stěžovali. Stěžovali do OC chatu všude, plus na Discordu ty lidi. Jestli tohle jsou vidět ty lidi na Discordu, na z toho chatu, tak prosím vás, klidně můžete jít k nám. Tohle se u nás v životě nestane. Že by někdo nalítnul s tankem a říkal, že to má za RP, ne? Plus pak ještě na konci, jak tady spawnou prostě nějaký ty admini, jak tady spawnou nějaký auta, že pro PDčka, plus nějaký ještě neviditelný bombardér a podobně, Gumik jim to schválil, nějaké děcko jim to tam naspawnovalo, říkající si admin. No prosím vás, jestli tomu říkáte RP server a ještě lepší než ten náš, tak
Jděte si zahrát na kvalitnější RP servery, jako je třeba Core RP nebo něco takového. Další neznám. Díky, že jste se koukali až na konec tohoto videa, jestli dostanu nějaký strike nebo něco za to, že ukazuju tadyhle Deši, promiň Deši, tebe mám rád. A nebo Discord PvP boardu, tak se omlouvám, ale jenom chci tohle to dát dál, aby to vědělo o tom víc lidí. A to, že jsem nahrával rozhovor, mám to povolený, jelikož jsem na jejich Discordu. Kdyby jsem to neměl povolený, tak to rovnou řeknou. Navíc to může být gumík, nemusí to být gumík. Myslete si, co chcete. Díky, že jste se koukali.